večer, vážení diváci. Dnes je tomu již 10 let, co zemřel uznávaný český herec Karel Kolovsky. Připomeňme si tím jeho životní příběh. Zde je Kolovsky krátce potom, co mu ruský režisér Vadim Usolokec nabídl roli ve filmu Zatracený. Tento film ho dopracoval k vrcholu a další nabídky na sebe nedali dlouho čekat. Měl si zahrát ve filmu Šípková trapěnka. Jeho role mu byla ale tak nepříjemná, že všude chodil se skrytou hlavou. Stačí se podívat na pár ukázek. Do kamery. Akce. Dobrý den, moje jméno je Evženie Boková a nebudeme si nalávat, nejsem ta úplně nejpopulárnější holka. Dobře, jsem šikanovaná. Karel Kolovsky se nakonec s režisérem pohádal. Ne, prosím, ne! A po nelidském mučení, kterým se režisér mstil, to už nevydržel a skončil na drogách. Což mu nakonec bylo osudné. A tak byl projekt Šípková trapěnka i přes skvělé herecké výkony nedokončen. Haló? Dobrý den, jste muž nebo žena? Žena. Tak to nastává.